A mě ta jméno je Book a já vás tam u dalšího videa z hry Guild Wars 2 The Icebrew Saga. V předchozím díle jsme konečně utišili hlas Jormega, teda s menší pomocí. Úplně to nevypadalo moc dobře pro nás, naštěstí v poslední chvíli přiběhl Bengar se svojí skupinou a trochu nám pomohl. Jako vypadalo to docela nadějně, vypadalo to i dokonce na spolupráci. Bohužel pak nás Bengar střelil. My jsme to naštěstí jen tak přežili a byli jsme našimi přáteli odneseni sem The Eye of the North. Kde na nás už čekala Aurin, kde teda jako momentálně pobývá. Ne teď ta mrňavá Aurin, co kolem mě lítá, ale tam je ta obrovská Aurin, co čeká tamhle vzadu. Tak, řekla nám, co se děje, probrali jsme všechno možný i nemožný a my se opět nacházíme zde. Dnes nás čeká další kapitola a s názvem Visions of the Bast, Steel and Fire. Přímě nevím, jako co čekat, máme se nahlídnout zpátky do Season 1, což na co se teda upřímně strašně těším, protože jak víte z historie kanálu, tak S1 Living Worldu jsme úplně nevěnovali moc pozornosti, spíš jsme to procházeli prostě jako jo, je to jaká story, zkusíme to. Takže máme tady pokecesy s Aurin a po cestě tady máme i Ritloka, takže nejdřív pojmeme Ritloka, samozřejmě jak jinak. We'll make Bengar regret his piss poor aim. I need to talk to you, but Aurin said she's got something important to show you. Tak naštěstí jako Bengar má fakt na hovno mušku, takže nás nezabil, jenom docela dost zranil. My jsme teda byli několik dnů ve zvědomí a nějakým způsobem jsme se tady léčili a během toho se stalo docela dost věcí. Tím, že Bengar nám pomohl a nás jako docela trošku jako uvedl mimo provoz, tak začal hlásat s tím, že hlas Jormega umlčel on a že on je vlastně jediný, kdo dokáže porazit samotného Jormega a tím nějakým způsobem rozdělil čary. Vypadá to, že přichází válka čarů, což jako samozřejmě není dobrý pro nás ani pro nikoho dalšího. Takže předpokládám, že o tom možná Aurin bude mluvit nebo možná něco jiného. His army grows as more charge effect to his cause. In time, he will march north and awaken Jormag. Tyrians who align themselves with Elder Dragons historically bring disaster. Present company excluded. Jormag's motives are unknowable, even to me. Will they end the cycle of rebirth, or will they bring annihilation? I search the scrying pool for answers, combing through visions of the past for some way to break the cycle. I haven't found any, but I witnessed something interesting, and I want you to see it. Aurin nám něco chce ukázat. Armáda Bengara momentálně pochoduje někam na sever a samozřejmě jeho cílem je zabít Jormega, probudit ho a zabít ho. Jak určitě všichni víte, tak příběh Elder Draků je takový, že pracují v takzvaných cyklech, o kterých momentálně mluvila Aurin. Ten cykl znamená, že oni vlastně chrápou a postupně uvolňují svoji magii do okolního světa, do Tyrie. A jakmile jí celo vyčerpají, dostanou hlad, probudí se a vlastně jdou se najíst, dáte se jako svačinku. Bohužel ta jejich svačinka znamená totální destrukce lidstva. Většinou teda něco málo přežije, aby se to jako mohlo začít znova, ale velmi, velmi málo. Vlastně oni se napapají, no spíš přežerou, protože vycucají prakticky všechnu magii světa, co jde, která na nějaký způsob uzamčená jako mimo jejich dosah a upadnou k hlubokému spánku. A opět celý cyklus se opakuje s tím, že vlastně postupně uvolňují tu magii a zase až dostanou hlad, se probudí a celý se to opakuje. Aurin tady prohledávala nějaký ty vědomostní studny a bůh ví cosi a pokusila se jako zjistit, jakým způsobem narušit ten cyklus, jakým způsobem ho zastavit. Bohužel se jí to úplně nepovedlo, nic takového nenašla, ale našla nějakou vizi, kterou nám chce ukázat a podělit se s námi. Takže jdeme se podívat. Tak, můžeme teda si zvolit, očividně tohle, tady ta vize je jedna z nových misí, strike misí, takže si vybereme, že půjdeme public. A podíváme se teda do vize, která bude očividně ještě s ostatními hráči, možná? Uvidíme? Ano. Tak my jsme se momentálně ocitli v nějaký strike misi, která nový, já jsem ji teda ještě nebyl,
a která je vlastně součástí nějakého příběhu. A ten příběh je vize Aurín. Tohle se někdy stalo a my nahlížíme do minulosti. Tak, zdravíčko. Uhni prosím, ukážu, jak se to dělá. Myslíš? Watch and learn. Tak, my teda máme pomoc tady tomu Warbandu, Steel Warbandu, zahnat Svaniry. Za čary. Až teďka jsem si úplně všimnul taková drobnost, jo, že už nejsem human, ale v tady té vizi hrajeme za čary. Což je zajímavý, protože prostě kdo by si to nevšiml, že jo, že prostě nejde jste obrovský čar. Ok, tak tady se to nezměnilo. Ale vizuálně jsme. Takže jinde pomůžeme, máme tady nějaký event, není problém. Ten týpek, co nám tady má pomáhat, tak to nepomáhá, má asi trošku na salámu. A nebo si máme pokecat v táboře s někým, to je taky možný. Ok, tak my jsme si tady promluvili s Rylanem, vypadá to, že to je docela asi nová vize. Protože přece jenom jako Rylan není zas tak starička, já jsem, že to by nějaká mnohem starší vize. A my teda máme se připravit na nějaký útok. A máme tady ochránit 8 minut, tadyhle mu pomáhat, bránit 8 minut ten kem. Mezitím se tady připravují nějaký ty členové toho Warbandu, 4. Tak my tady prostě asi 8 minut budeme čekat a stát a čekat. Ok, máme tady menší změnu, takže už asi chápu, jakým způsobem to funguje. Máme obrovský tank! Jakým způsobem teďka... Recharging. Jaký způsobem se ovládá? Počkej, asi potřebujeme munici, že jo? Naložit. Jo, munici máme skvělý. Tak, my tady budeme cvičit. Takže my tím, že jsme vlastně bránili kem, tak to nebylo 8 minut, ale za 8 minut odchází nikam. Vlastně připravili se na odchod. Tak. A my vlastně teďka musíme pomáhat těm jednotlivým členům. Jo, takže to je. Harpuna, není problém. A my vlastně teďka musíme postupně pomoct všem členům, aby byl teda připravený. Tak, přidá 4. Smoke screen, ok. To zní dobře. My tady prostě teďka jako zkoušíme ovládat ten tank, což podle mě bude užitečný. Tak my musíme zrychlit samozřejmě. Tak, máme hotovo. Už jsou 3 připravení, už nám chybí jenom poslední, to jsou tady nahoře, ten cápek. Už tady máme samozřejmě i víc lidí, což mě jako docela těší, kde nejsme samotní. Tak a my teďka potřebujeme získat nějaký suroviny, aby se mohli vyrazit, není problém. Úplně nevím, na co potřebujeme sníh, ale prostě když chce, tak mu prostě přineseme kupičku sněhu, není problém. Nesu obrovskou houbu a nestihl jsem to, nevadí, už máme všechno připravený a bude prostě tvořit nějaký toniky, budíš. Tak, prakticky jsme nazbírali nějaký kytičky, obrovský houby, nějaký slimáky hnusný a hromádku sněhu. Z toho si vytvořil nějaký tonik. Co s tím bude dělat, absolutně netuším. Why not? Tak. Heal tonic. Ježiš, fuj. Tak, máme partu. Uzamkla se nám parta dokonce, takže vlastně s tím budeme teďka útočit. Nahodili jsme se na sobě teda nějaký ty toniky, které nám dali nějaký boosty, předpokládám. He's a big shot now that he's Bangar's golden cub. All right. Let's get a move on before we freeze our tails off. Jo, tak to prostě vypadá, že to není jako úplně vize. Že to bude spíš jako co se stane. Myslím, že to co se stane. Že to není vize minulosti. Je, vize, tak já nevím. Protože to jako, to fakt musí být jako teďka něco aktuálního, protože prostě vydáváme se na cestu. A Rayland se teďka stal Centurionem a je vlastně teďka prakticky hnedka pobočník Bengara. Takže to nemůže být zas tak stará vize, nebo naopak je to spíš co do budoucnosti, ale jakože Vision of the Past, takže logicky je to minulost.
Clear the route, máme vyčistit tady cestu, eskortovat náš obrovský Devourer tank a po cestě tady zničit nějaký Icebrooda, který se nám tady vymil asi připlete do cesty. Jeho smůla, ne naše. Tak trošku jsme se posunuli, já bych rád vylezl tadyhle nahoru, protože tady jsou nějaký sniperky údajně. Já si nejsem jistý, že sem dostanu, jo, tak můžeme se podívat. A my máme teďka chránit ten náš konvoj, co tady je. Tady je hromada munice, která se určitě bude hodit do budoucna. Takže to asi si piknu, jestli to můžu. OK, nemůžu, protože mám plno. Každopádně neseme už nějakou munici do toho tanku. Tak menší jumping puzzle a koukám, že už jako jsem někdo vylezl. Jako samozřejmě nám nebrání, aby jsme sem vylezli také. Tak, promluvit si. A máme sniperku a můžeme sniperovat, což je cool. Dává to solidní damage, ne že ne. A my teďka vlastně pomocí sniperky můžeme krýt ty naše spoluhráče dole. Což asi je cool, když jste tady jako parta, tak se nějakým způsobem rozdělit, aby část týmu jako tady si dala sniperku a chránila a druhá část to čistila a chránila ten tank dole. Tady jsem neviděl toho Icebrooda, ten nás se teprve čeká. A my teďka ještě 35 vteřin budeme tady prostě zabíjet úplně všechno. For the char, ano! Asi, jsem char, tak musím souhlasit. Normálně bych asi říkal jo, ale jako jsem human ve skutečnosti, tak ne. Tak 20 vteřin. Už se pomalu blížíme. Jo, oni už jako to zabezpečili, tak si valej dál, podle toho dialogu. Že to moc netankuje, ještě tam ze spora choděj. Co dělá to dvojka? Něco šíleného, OK. Tak, jako docela se snažej, ale proti sniperkám nemají šanci a proti tanku už vůbec ne. Skvělý, dostali jsme kus achievementu, že se máme účastnit tady toho střeleckého útoku, nebo spíš obrany. Já zapomněl, my vlastně můžeme úplně tady letět znášet se, protože samozřejmě mamci tady jsou zakázaný jako finsanci, ale nečekal jsem, že bude i gliding jako povolený, čekal jsem, že bude taky zakázaný. Tak, elitní Icebrood, to stejně není on, tady ten mě zajímá nejvíc, kdyby boss na konci, až se dostaneme, dá se to zrychlit, když tomu dáme swiftness, dá se to zrychlit, není problém. Fast completion, 23 minut. OK, takže to bude trvat ještě půl hodiny, než jako dojdeme na konec, protože za to dostaneme bonus, že to zvládneme do půl hodiny, do 23 minut, bez mluvit konkrétně. Tak to máme ještě co dělat, to bude na celý video, to jsem nečekal, že to bude až takhle. Že to jako nebude to story, ale je to prostě strike se, což jako mi nedělá problém. Sice by tohle byl možná lepší livestream, ale tak kdo ví, kdo tohle mohl čekat. Nevadí, pokračujeme dál. Koukám, že Ryland je takový jako, úplně nemá vlastní názor, to vypadá, že prostě oni tady měli nějakou diskuzi, ale on prostě jako má své rozkazy, tak je udělá, to prostě vojáci dělají a nic víc ho nezajímá. Takový jako nic extra, no. I ostatní jako aspoň se zapojili trošku do diskuze. A my tady samozřejmě máme další hromadu Icebroodů, který samozřejmě čekají na to, až je tady pořádně nekupeme. Tak, měli jsme tady další takový mini event, kde jsme zabíjeli tady ty slimáky a prej tady ta Cinder říkala, že pokud jako jich zabijeme víc než ona, tak budeme u ní mít pivo, co jsme zabili, ale říkal jsem nějakou zajímavou hlášku, ale ničeho jsem se bohužel nedočkal. Dostali jsme ještě achievement nebo progress achievement, koukám, že tady to bude asi hromada, to máme co dělat. A my opět pokračujeme dál s naším obrovským tankem. OK, tady máme tady další mini event. Máme moment tady pozbírat nějaký další suroviny pro ten jeho super tonik. A když vlastně, on říkal, že jakože je to bohatý na protein, tady ty červíci. A ještě když tomu přijáme ty nožičky, tak ty tomu dodej takový to krásný křupnutí. Pevně nevím, to bych si asi nedal. Tak, momentálně jsme se dostali k nějakým ruinám tadyhle.
a ty prej patřili trpaslíkům, nějakým otrokům a kanibalům, kteří ty prováděli docela zvrhlý rituály. A jakože úplně jako to, pro nás to asi nebylo nic dobrýho samozřejmě. A chtěli připravit světlice, že případně jakoby zavolali pro posily, ale Raylan řekl ne, prostě Bengar nám věří, že to zvládneme, tak to zvládneme, tečka. Takže tak, no, takže očividně my jdeme skrz a máme zničit teda nějaký dva výspoty té brány a my očividně prostě to prorazíme skrz do té brány. Tak, asi překvapím, že budeme potřebovat použít tank. Můžu se nastoupit, děkuju. Tak, čím to můžu zničit? OK, tím můžu. Tím taky, to úplně se musel dělat. OK, takže trojka je fajn, harpuna. A klasický stříleníčko, takže tím to zničíme. Dostaneme se dál. Pořád mám sypej, to je dobrý. Jo, OK, harpoon the game. Aby jsme zničili ten CC. Potáhnem a máme otevřeno. Tak dostali jsme tank protector bonus. Tak, ale to ještě není furt ono. Tak. Hodíme na sebe toniky, ten týpek jako měl dobrý nápad. A my pokračujeme dál, tady jsme prošli teda do nějaký ruin. Jo, říkám si přesně to samý, what the hell was that? Nevím, něco tady křičelo na nás. Máme tady nějaký kanonýry. Takže my se pokusíme, ok, my shield. Jo, oni jsou teda vulnerable na nějaký special rifle, takže my tady musíme teďka se dát nějaký speciální bouchačky a tím je zničit. Tak, to je munice, to určitě budeme potřebovat. A teďka ještě ty bouchačky. Kde jste to sebrali, hoši? Já chci taky zabíjet. Tady sbíráme nějakou munici. A my samozřejmě, abychom se dostali dát, tak musíme zavětšit ty odshieldovaný parchanty, ty trpaslíky, co tady jsou. Takový kanon! Co to můžu zabít? OK. A ještě achievement, že 100krát z ní máme vystřelit. OK, dobrý. Ty vole, ten kanon jako svině. Tak z něj párka vystřelíme, sice nevím, co to dělá, nebo jestli to je nějaký jako super rare, doufám, že to nebudeme potřebovat jako na něco důležitýho, či já to tady momentálně všechno vystřílem, no, aspoň jedno. Co z něj to dropuje, ale z nich to dropuje, OK. Je jich tam hodně, no tak jako zkusíme se o to nějakým způsobem postarat, ne? Jako já tady nemám pořádně čas jako na nic jako reagovat, tady se furt něco děje, furt tady někdo mluví, jako tady ta strike mise je nabitá akcí, strašně se mi to líbí. To je krásný. Tomu říkám jako akce, až to jdete poprvé, no tak to je prostě pumpa, to je first feeling. Užívám si. Je to vypadá krásně. Postupujeme dál do hlouběji, do těch ruin, kde to postupně začíná jako víc zamrzat. A my tady máme opět nazbírat nějaký další suroviny pro ten jeho superovej tonik. Takže to znamená boost pro nás. Je to stále to samé do kolečka, ty suroviny, co jsme sbírali vlastně na začátku. Tak, sbíráme furt prostě kytičky a houbičky a snížeček, no prostě skvělý. Mezitím se nám tady opakuje stále nějaký způsobem ten event do kolečka, jako furt ubraní tank, zabít všechno, co se tady vynoří a prostě. Jo a máme tady další sniperovský event, koukám, že už jsou nahoře tamhle. Oni už očividně ví. A vypadá to, že tohle zase půjdeme ještě párkrát, protože jsem tady viděl právě, že máme zabít 1000 přátelů tady v té instanci, takže to bude něco. Že já bych rád se mnou nahoru a trošku si zastřížet tou sniperku, co byla docela sranda. Cínu to? Nebo on je ještě vejš, OK, tak to asi nevylezu. Dokonce jsem se dostal nahoru, ale úplně pozdě. Stihnu něco zabít ještě za těch 8 vteřin? Stihnu, dobrý, děkuju, tak bych měl dostat achievement progress. Za to, že jsi vylez na poslední 2 vteřiny a zatřílel jsem si. Já jsem pomáhal dole, OK? Tak, prorazili jsme dveře a my pokračujeme dál. Tak, opět, nastakovat si tonik tady.
Tak, pojďte. Kde jste? No tak, přijď k nám. Tak. Krásný, krásný. Co tady zničíme? A my teďka máme aktivovat nějaký runy. Ještě zbývají dvě? Tak, jak je aktivujeme? Stačí jako se na něj šlápnout? Jo, stačí na něj šlápnout, OK. A poslední, máme aktivováno, super, pokračujeme dál. Prostě takový akce, tolik věcí se musí dělat, bomba. Tak, máme tady checkpoint, udělal jsem tady waypoint a vyjel tady nějaký obrovský robot. Co to sakra je? Shoot damn flare, vystřel tu zatrasenou světlici, potřebujeme posily. Jo, vystřel? Ne. Já nevím. Každopádně to potřebujeme zničit. Pomůže nám ten tank nějakým způsobem. Tak, incoming damage is reduced. Přijde si nejsem jistý, jestli máme zalít do tanku. A nebo jestli máme tady chránit okolo. Jo, on se kreje, to je dobrý. Je chytrý se kryt zatím. Tak. Dá se do toho vlíct, já jsem fakt jako zvědavý. Dá se do toho vlíct. Tak, a budeme střílet. Granát, jasně, taky. Jo. Opatrně. Ale já budu asi střílet takhle. Jo, on si tím ujíždí sám. No tak to je dobrý. Aspoň já myslím, že to ujíždí samo. A nebo jestli toho vládá. Já nemám nejmenšího tušení. Každopádně má životu, to je neuvěřitelné. Tak my opět střílíme. Nemá žádný CC bar, protože bychom to zrušili tou trojkou. Máme smůlu, takže prostě budeme zkoušet. Tak teďka tady máme CC fázi. To bych chtělo využít. Takže rychle vystřelit. Zatáhnout. Pojď. Yes, je down. Takže by to mělo dostat nějaký pořádný damage. Tak ok, ale mě došla munice momentálně, má akorát ty granáty. Což je zrovna takový jako docela nemilý. Tak, ale krásně jste mu tomu dali. Jo, tak vyvolal si portál, takže potřebujeme to tady zničit. Schovat se. A opět, dokonečka, kolik máme ještě na ten achievement, nebo na ten achievement, asi bude taky ale bonus. 4,5 minuty. No, to máme co dělat, má ještě dostat do životu. Tak máme poslední 2%, blíží se opět další fáze, takže to tentokrát už dorazíme, možná to stihneme i včas. Možná to ani nemusíme si sičkovat, protože už má poslední 1% a je to tam. Dokonce jsme to stihli i včas. Jsem smutný, že jsme dostali achievement, dostali jsme achievement, že jsme udělali tu misi. To je skvělý. A teďka se svezeme. Zabili jsme to. Fuf, a dostali jsme hromadu lootu. Tak. No, Vegas se prostě dojde z druhé strany, tak je prostě jako pán. Tak, co dostaneme? Nějaký reward solidní. Tak, otevřeme si obě čestky. Škoda, že není achievement, ale bonusová čestka za to, že jsme asi to stihli včas. Nebo za nějaký bonus čas. Možná jsme to nestihli možná? Nemám, ne, nestihli, protože tady máme přece time trial, bonus. Že jsme dostali bonus. Tak, to by bylo. A... Centurion steel catcher. We were expecting the tank at Biora's pass. Complications with the storm, sir. Had to take a detour. If you had everything under control, why the distress signal? Miscalculation, sir. I see. The storms hit us pretty hard, so Centurion steel catcher and I will find an alternate route through the pass. I can provide a security detail, sir. The Imperator's given his orders. Stand by and await further instructions, soldier. OK, tak to máme hotový. Dělali jsme naštěstí tu správnou věc tady. Máme hotovou teda část story. Co se stalo? Přiběhl tady Ryland s posilama. Z Ryland. Ten Bengar s posilama. Že jako, co se jako děje? Jako, že proč jste posílali jako světlici? To jako jste potřebovali posilit nebo co, a jakože, tak to jsme trošku jako přepočítali, pohodě se to zvládli, v pohodě. A že docela dost jako uhodila ta bouře, že se to teďka trošku jako museli si udělat v okliku, protože prostě ta bouře jim znesnadňuje průchod. A Syndr, že prej poskytne nějaký jako security detaily
A my máme hotovo. My jsme tady zničili nějakou šílenou věc a tuším, co to bylo, byl to nějaký výtvor trpaslíku. A my teda máme pokračovat dál, hlouběji do teda té vize, té minulosti, kde teda jsou podzemí těch trpaslíků. Já bych teda nejradši tady zapíchl video, protože máme dost dlouhý. Já upřímně si nejsem jistý, jako jestli můžu vylíst ven a pokračovat někdy jindy. Protože, anebo budeme pokračovat tady, já mám v dalším videu, takže já se tady rozloučím, vybereme si voltměnu krásnou a opět budeme pokračovat jako čar, ale až příště, takže doufám, že se video líbilo, pokud jenom dejte palec za hru, napište nějaký pěkný komentář a uvidíme se u dalšího videa, ahoj.